thank <music> Ahoj, já vás všechny srdečně zdravím, doufám, že si užíváte krásného letního počasí, ale kdyby vás přece jen víc než pobyt úvody zlákala představa poslechu kriminálního případu z dávno minulých časů, tak vám tu jeden přináším. Začal se psát roku 1865, když začal dosud poklidné předměstí Bostonu zvané Roxbury svírat strach. V tamních lesích zaútočil vrah, jeho činy otřásly bez výjimky všemi místními obyvateli a který si brzy vysloužil přes dívku netvor z Basivůc. Bylo 12. června asi 10 minut po 11. hodině, když 12-letý John Joyce mířil z dopoledního vyučování na Dwight School k domu své babičky na rohu ulic Newland a Concord v South Endu. Jeho matka, švadlena paní Joyceová, odcestovala toho dne do West Roxbury, aby vzala své zákaznici míry na nové šaty. A protože se měla vrátit až ve středu, John měl strávit následující dvě noci v babiččině domě. Když před několika lety postihla rodinu Joyceových tragédie v podobě úmrtí Johnova otce, zůstala matka na dvě děti docela sama protože jako chudá švadlena neměla dostatek finančních prostředků, aby obě své ratolesti uživila, rozhodla se s těžkým srdcem poslat svou prvorozenou dceru Izabelu k sestře do Lynn ve státě Massachusetts a sama zůstala s Johnem v Bostonu. Přestože tedy byli sourozenci rozděleni, čas od času se setkávali právě v babiččině bytě. A nejinak tomu bylo i tentokrát. John byl mile překvapen, když zde zastihl svou o tři roky starší sestru a protože byl velmi teplý slunečný den, smluvili se, že se půjdou v pauze mezi Johnovým odpoledním vyučováním projít do lesa. Babička měla sice námitky, aby se John příliš nezdržel a stihl se včas vrátit do školy. Izabela však stařenku uklidnila, že si pospíší. Jen se chvíli ukryjí před tím nesnesitelným vedrem v konejšivém stínu stromů a do dvou hodin budou do zajista zpátky. Když se babička loučila s vnoučaty ve dveřích a sledovala, jak jí obě děti mávají na rozloučenou z ulice, netušila, že je vidí naposledy. Cílem obou sourozenců byly původně lesy zvané Mace Woods v nedalekém Roxbury, tedy místo, kde se dnes nacházejí ulice Woodbine, Edgewood, Maywood a Savin, a které bylo v místě oblíbené jako ideální prostor pro pořádání pikniků a aktivní odpočinek. Cesta od babiččina na domu do této oblasti trvala déle než půl hodiny. Přesto se nakonec děti souhrou neznámých okolností dostaly až do 6 kilometrů vzdálených Basiho lesů, kde se nyní nachází Arnoldovo arboretum. Basiho lesy byly původně součástí pozemků, patřících ke staré farmě o rozloze 400 akrů, ležících po obou stranách Basis Street, které Benjamin Basy věnoval Zahradnickému institutu v rámci univerzity v Cambridge. Předpokládalo se tedy, že děti nasedly na Forest Hill a vyrazily směrem po silnici Dedham Turnpike na konečnou, odtud pokračovali po silnici pěšky přes železniční trať po Jamaica Plain Road a pak nahoru do kopců a dál. Nabízí se otázka, proč děti změnili cíl své cesty na tak vzdálené místo, když slíbili, že se před druhou hodinou vrátí domů, aby mohl John stihnout odpolední vyučování. Tato otázka zůstává dodnes nezodpovězena. Ať už bylo tím skutečným důvodem, které Joyceovic sourozence přivedlo do Basivůd cokoliv, zda se k ním cestou někdo připojil, nebo se zkrátka jen rozhodli vypravit na místo, kde ještě nikdy nebyli, Pravdou je, že tato cesta se jim stala osudnou. Když uplynulo několik hodin a děti se nevracely domů, začala stará paní podléhat panice. S matkou obou dětí se spojit nemohla, neboť se momentálně nalézala mimo město. A když se sourozenci nevrátili ani večer, sama se vypravila následujícího dne na policejní stanici, aby zmizení Johna a Izabely ohlásila. Když se ve středu vrátila domů paní Joyceová, zpráva o tom, že jsou obě její děti pohřešovány, ji zcela zdrtila. Pátrání bylo navíc zatím stále bezvýsledné. Policie neměla jedinou stopu, kromě svědectví jistého muže, který zahlédl dva mladé lidi odpovídající popisu, jak se potulují poblíž Dorchesteru. Přestože probíhalo aktivní a důkladné pátrání s cílem zjistit příčinu zmizení sourozenců Joyceových, tuto záhadu nakonec vyřešil zcela náhodný nález. 18. června, tedy šest dní po zmizení obou pohřešovaných, se dva bostončtí obchodníci, pánové Sotl a Jameson, vypravili za účelem rekreace do Roxbury a při pěší túře po Basyho lesích je zaskočil hrozivý nález. Na vyvýšeném místě zvaném Hemlock Hill, přibližně 9 metrů od cesty, mezi dvěma skalami s části skrytými v houštinách, leželo mrtvé tělo mladé dívky. Muži tedy okamžitě ohlásili tuto skutečnost úřadům a příslušníci místní policie se tak neprodleně vypravili na místo nálezu. To, že se skutečně jedná o pohřešovanou Izabelu Joyceovou, prozradilo pouze oblečení. Bolestná grimasa vepsaná do dívčiny tváře zcela změnila její rysy. Ležela na zádech s doširoka rozpřeženýma rukama i nohama. Oblečení a spodní prádlo z větší části roztrhané svědčilo o naléhavosti tohoto útoku i jak se mu dívka zuřivě bránila. Pachatel jí zasadil 27 bodných ran, koncentrovaných v oblasti břicha, ale také na bocích, žebrech a dvě se nalézaly rovněž na izabeliných zádech. Šestnáct dalších pak útočník zasadil dívce do krku. Není divu, že její šatstvo i zem kolem dívčina těla byly zcela nasáklé prolitou krví. Do široka otevřená ústa pak měla mrtvá plná hlíny a trsů trávy, jimiž se vrah pokoušel utlumit její křik koroner Aira Ellen a lékaři Arnold a Stedman, kteří byli povoláni na místo činu, se jednomyslně shodli na tom, že se dívka stala obětí sexuálního násilí, jeho špachatelem byl jediný člověk. Ačkoliv bylo Izabele Joyceové pouhých 14 let, byla na svůj věk fyzicky velmi vyspělá a málo kdo by hádal méně než 18. Byla dobře stavěná, kulaté a plné postavy, vysoká přes 1,70 m a poměrně atraktivní na pohled. Měla kaštanové vlasy a velmi jasné světlé oči. Policisté tedy spekulovali, že snad právě svým zevnějškem mohla pachatele na první pohled upoutat. Doposud ovšem nebyla zodpovězena otázka, co se stalo s jejím mladším bratříčkem Johnem. Poté, co byla nalezena mrtvola mladé dívky, se tedy policisté i skupiny dobrovolníků pustili do hledání dvanáctiletého chlapce ještě intenzivněji. Nakonec jeho tělo objevila skupina mladých chlapců, která se připojila k pátračům. Když procházeli pod kopcem podél potoka, nedaleko od místa prvního nálezu, udeřil je do nosu zápach vycházející z hustého křoví u břehu. Jakmile jeden z hochů spatřil mrtvolu na vlastní oči, všichni spěšně utíkali ohlásit tuto skutečnost pátrací skupině. John zde ležel v houští na břiše, jednu ruku měl skrčenou pod sebou a druhou volně položenou podél těla. Na rozdíl od své sestry utrpěl John jen několik bodných ran dozad. Vyšetřovatelé spekulovali, že se mohl stát světkem sestři na napadení a poté, co se probral z prvotního ochromení a dal se na útěk, útočník jej dostihl, v běhu jej bodl dozad a poté, co chlapec ztratil rovnováhu a upadl, jej dalším půltuctem randorazil na místě. Počínal si s takovou silou, že v několika případech čepel prošla skrz naskrz celým chlapcovým tělem a zabořila se do země. Tento předpoklad, jak se útok mohl odehrát, však nebylo možné potvrdit ani vyvrátit prostřednictvím stop nalezených na místě činu, neboť tento prostor byl zcela znehodnocen pátrací skupinou a následně také davy zvědavců, kteří se na místo okamžitě přihrnuli. V další fázi se policisté přikláněli spíše k teorii. Že s ohledem na Izabely na obraná zranění lze předpokládat, že její zápas o život trval delší dobu, a John tedy musel být zneškodněn jako první, a jeho tělo odtáhl pachatel do úkrytu v křoví až později. Stejně tak jako dívčino tělo, které bylo přemístěno do prostoru mezi dvěma skalami, kam nebylo možnost cesty dohlédnout. O tom, že se děti prve zdržovaly jinde, svědčily domečky z mechu, polámané dubové větvičky a jeden nehotový věnec, které ležely poházené pod dubem na vyvýšenině v háji, kde bylo příznivé místo pro posezení. Jedním věnečkem měla dívka rovněž ozdobený svůj slaměný klobouk, Předpokládalo se tedy, že útočník překvapil sourozence ve chvíli, kdy seděli na tomto místě vzdáleném přibližně 20 až 50 metrů od pozdějšího místa nálezu těl a vytvářeli si věnce z dubových větévek. V okruhu několika set metrů od místa vraždy se sice nacházely dva domy, ale jejich obyvatelé byli natolik navyklí na křik smích a volání z nedalekého piknikového místa, že, jak poznamenali noviny, by tomu nevěnovali pozornost a nikdy by při této příležitosti výkřiky zaslechli. Když se k paní Joyceové dostali následujícího dne informace o tragickém osudu obou jejich dětí, její svět se zcela zhroutil. Denní tisk psal, že bezprostředně po oznámení této zprávy ztratila vědomí a od té chvíle se chová jako smyslu zbavená. Není divu, v jediný den ztratila veškerou naději, že své dvě děti ještě někdy uvidí živé a zdravé. Zatímco na hřbitově Pine Grove v Lynn probíhala smuteční rozloučení a pohřeb Johna a Izabely Joyceových, lidé s hrůzou diskutovali o tom, jaká zrůda mohla mít tento čin na svědomí. Nebylo nejmenších pochyb o tom, že ústředním motivem bylo sexuální napadení Izabely Joyceové a John musel být odstraněn jako nepohodlný svědek. Ačkoliv se hovořilo o tom, že při odchodu z domova u sebe měli děti každé po deseti centech a při ohledání byly nalezeny pouze tři, loupežný motiv nebyl pravděpodobný a předpokládalo se, že tuto částku utratili sourozenci za jízdné cestou do Basyho lesa. Jak informoval tehdejší tisk z 19. června, cituji: Koroner Ellen odložil společné vyšetřování obou vražd na následující pondělí ve dvě hodiny odpoledne. Do té doby je možnost sdělit jakékoliv informace, které by mohly objasnit tento hrůzný čin, přímo koroneru Ellenovi na rohu ulic Ruggles a Tremont v Roxbury nebo policistovi Alexandru McDonaldovi na stanici v Jamaica Plain. Dnes ráno byl na modlitebním schromáždění Old South na návrh Revenenda Clarka zahájena sbírka na pomoc paní Joyceové a očekává se, že zítra ráno bude podána zpráva o jejich finančních poměrech a bude poskytnuta další příležitost všem, kteří by byli ochotní přispět na její potřeby. Kromě odměny ve výši 500 dolarů, kterou nabídl za dopadení vyníků radní klep, Nabídli členové zastupitelstva města West Roxbury odměnu tisíc dolarů s tímž cílem a pan Thomas Motley jménem občanů West Roxbury další odměnu ve výši tří tisíc dolarů. Konec citace. Celkem tedy převedeno na dnešní měnu více než 60 tisíc dolarů. Hrůzná brutalita těchto vražd vyvolala obrovskou odezvu v celém státě. Duchovní poukazovali na zločiny jako na neblhé znamení, že země upadá do žalostného stavu neřesti a morálnosti a zločinosti a nikdo netoužil po ničem jiném, než aby byl netvor, který měl takto nehorázný čin na svědomí dopaden. V denním tisku v té době vycházela sebevědomá prohlášení, že se tak do zajista brzy stane, neb pachatel nemůže spravedlnosti unikat dlouho a jakmile bude zadržen, bude podroben veřejnému linči. A skutečně neuplynulo ani deset dní a zdálo se, že policejní práce přinesla své ovoce. 21. června tak palcové titulky místních novin hlásaly, že vrah dětí byl dopaden. Muž, který byl v souvislosti s dvojitou vraždou zadržen, byl malíř Thomas Ainsley a již jeho samotný zevnějšek nahrával dojmu, že právě on musí být bezpochyby tou správnou osobou. Divoce vyhlížející muž si pronajímal byt ve stejném domě, kde bydleli také Joysovi, tedy na adrese Cottage Place v Bostonu, a měl za sebou již pár střetů se zákonem kvůli násilnému chování. Jak se zdálo, pan Ainsley by se dal v skutku označit za velmi konfliktního člověka a několikrát se dostal do křížku právě také s paní Joyceovou, kdy měl jí i jejím dětem vyhrožovat násilím. Tisk se tedy neprodleně pustil do mediálního linče pana Ainsleyho a vyjadřoval naději, že bude tato zrůda za své hadebné skutky po zásluze potrestána. Další vyšetřování však prokázalo, že malíř vraždu spáchat nemohl, neb se tou dobou nacházel na docela jiném místě a tuto skutečnost mu také stvrdilo několik svědků. Ukázalo se tedy, jak nebezpečné je činit ve chvílích nejvyššího rozrušení ukvapené závěry. Ačkoliv bylo tedy jméno Tomase Ainsleyho zpětně očištěno a jeho osoba upadla ve veřejném prostoru v zapomnění, cejich možného vraha dětí a podezřívavé pohledy sousedů a známých jej dozajista ještě nějakou dobu doprovázeli dál. 9. července se v deníku Boston Herald objevila další šokující zpráva že se jistý muž jménem John Stewart měl ke spáchání těchto zločinů přiznat svým přátelům. Stuart byl takzvaný bounty jumper, tedy muž, který během občanské války narukoval do armády Unie či konfederace, čistě jen za účelem zisku finanční odměny a poté dezertoval. Netěšil se tedy právě pověsti čestného člověka a když si u sklenice piva pustil pusu na špacír, jeho přátelé zmíněné skutečnosti neprodleně oznámili policejnímu náčelníkovi. Další informace prozrazovaly, že Stuart se oné noci objevil v domě své tety v Roxbury v zakrvácených šatech a s pořezanou rukou. Detektivové Benjamin Hees a William K. Jones tedy zavítali na údanou adresu této dámy, která jim však nebyla sto poskytnout k současnému místu synovcova pobytu jakékoliv další informace. Od oné noci jej prý neviděla. Dopaden byl o několik dní později na Castle Islandu, kde se opětovně přihlásil do armády v pevnosti Fort Independence. Během výslechu popřel veškerou vědomost o tomto zločinu a uznal, že se sice jednou nechal v touze po finančním přilepšení zlákat k dezerci, jeho největším současným prohřeškem je ovšem nadměrné pití. Prohlásil, že ač je tedy dosti špatným člověkem, sám Bůh ví, že nebyl nikdy natolik skažený, aby spáchal vraždu a jeho prohlášení v hospodě byly pouhé silácké řeči. Uvedl rovněž, že disponuje dostatečným množstvím důkazů, které vylučují jeho přítomnost na místě činu v době vražd a prokazují jeho nevinu. Vyšetřovatelům se zjevně museli tyto důkazy jevit jako dostačující, neboť byl Stuart, stejně jako Ainsley, nakonec propuštěn. V následujících měsících se v případu nevyskytla žádná nová stopa, která by stála za prošetření. Průlom nastal až v březnu roku 1866, kdy pozornost ředitele věznice v Charlestownu Gideona Heinse upoutal 27-letý vězeň jménem Charles Aaron Dodge. Ten si zde právě odpikával svůj trest za vloupání a nijak se netajil svou příslušností k nedávno poraženým konfederačním vojskům. Podle článku v St. Paul Press se před ostatními vězni kasal, že mu nečiní problém zbavit se strážného, bude-li chtít z věznice uprchnout. Doslova prý řekl, co pak si myslíte, že člověk, co byl schopný udělat tu prácičku v Roxbury, by se zdráhal zabít člověka, aby se dostal na svobodu? Jo, byla to moje práce. Od doby, co jsem přišel do Massachusetts, poslal můj nůž do pekla dva zatracený jenkýje, Dodal také, že chlapce bodl několikrát dozad, že má slabost pro mladá děvčata a že pokud od nich něco chce, obvykle si to vezme, aniž by se zdráhal použít násilí. Byl poměrně konkrétní i co se dalších okolností týče, když spoluvězňům prozradil, že tu holku potom odklidil z cesty. Znepokojeni těmito příběhy, které jim doč vyprávěl, tedy několik vězňů informovalo ředitele Heinse který se rozhodl na základě tohoto hlášení přemístit trestance do jiné cely a nasadit na něj volavku, tedy muže známého pouze pod pseudonymem Sems. Jehož úkolem bylo vylákat ze svého nového spoluvězně co největší množství informací. Sems byl jižan, čím se také zpočátku snažil získat do důvěru. Jak se ovšem záhy ukázalo, ten původně vůbec nepocházel z jihu, jak tvrdil, nejbrž z Nové Anglie a jeho kořeny sahaly až do Španělska. Což byl také jediný poznatek, který se falešnému vězni podařilo během prvního týdne společné vazby zjistit. Po několika dalších týdnech však doč ve své ostražitosti vůči novému kolegovi poněkud polevil a začal se čím dál častěji pouštět do rozhovorů na poutavější témata. Naznačil, že spáchal vraždu a má jisté tajemství, které dosud nikomu neprozradil. Nezmínil však žádná konkrétní jména. Po dalších několika dnech, kdy oba muži dále kroužili kolem tohoto tématu, se sem na rovinu otázal, zda má doč na svědomí tu dvojitou vraždu v Roxbury. Odpověď byla kladná. V tu chvíli si jej detektiv v utajení začal dobírat a spochybňovat jeho slova. Vězeň se zašklebil a vmetl Samsovi do tváře, že pokud mu nevěří, může klidně k okénku zavolat vězeňského úředníka pana Hóla a on mu do srdce skrze mříže vrazí nůž. Nebylo ovšem pravděpodobné, že by u sebe vězeň mohl mít zbraň a jednalo se tedy pouze opět o silácké řeči. Následujícího dne po tomto přiznání byl tedy Sems zcely odvolán a doč opět přemístěn. Tehdy jej navštívil ředitel Haynes a začal se otevřeně vyptávat, kde se muž nacházel loni v létě kolem 12. června. Vězeň i hned pochopil, kolik uhodilo, a sám se otázal, zda jde o onu záležitost z Roxbury. Když ředitel přikývl a oznámil Dojovi, že jej podezírá z této dvojité vraždy, začal se muž prudce chvět, sklopil zrak a ve snaze nabít ztracenou stabilitu se musel zachytit mříží. Zmínka o vraždě Joyceových sourozenců jej tedy zjevně rozrušila. O několik dní později však sdělil při dalším výslechu vyšetřovatelům, že se v době těchto zločinů zdržoval v New Yorku. Jména dvou konkrétních míst, která uvedl, ovšem, jak se následně ukázalo, neexistovala. Další vyšetřování odhalilo, že se Doč v té době skutečně nacházel v oblasti, kde byli sourozenci zavražděni. Ubytoval se tehdy v hotelu Taft ve West Roxbury, který byl od Busy Woods vzdálen jen přibližně 700 metrů. Když byly opětovně prohlédnuty osobní věci, které u sebe měl doč během zadržení, ukázalo se, že se mezi nimi nacházel dlouhý nůž, jehož čepel a délka by mohla odpovídat zbrani, která byla použita při napadení obou dětí. Další pátrání pak umožnilo poodkrýt poměrně pestrou minulost tohoto 27-letého muže. Narodil se v Nové Anglii španělskému otci, který dal hochovi jméno Rola Ampudia. Záhy však malý Rola skončil v Syročinci, odkud jej v jeho čtyřech letech adoptoval jistý pan Dodge, který nechal chlapci změnit jméno na Charles Aaron Dodge. Ve třinácti letech se Charles vydal na moře a na palubě obchodní lodi procestoval celý svět. Když vypukla válka, nacházel se právě ve věznici v Jižní Karolíně, kde si odpikával trest za vraždu. Byl však propuštěn výměnou za příslip, že se připojí ke konfederační armádě. Asi nikoho nepřekvapí, že sotva opustil brány věznice, novopečený voják konfederace dezertoval. Během války také ještě několikrát vystřídal strany. Bojoval za Unii, vystupoval však po každé pod falešnými jmény, což mu pravděpodobně zachránilo život, když padl do zajetí konfederačních vojáků. Se všemi těmito novými informacemi se tedy ředitel Haynes vypravil za okresním prokurátorem Harrisem. Toho ovšem předložené důkazy o Dojově vině nepřesvědčili. Veškeré zmínky o zločinu, které vězeň trousil, Mohl stejně tak dobře načerpat z novinových článků. A Heris na základě bližšího zkoumání Dojova profilu dospěl k závěru, že jde spíše o chvástavého hlupáka, který se historkami o spáchaných zločinech snažil dodat si důležitosti v očích ostatních spoluvězňů než skutečným pachatelem. Žádné další kroky tedy proti Dojovi podniknuty nebyly a muž si bez dalších komplikací odseděl svůj dosavadní trest. Zdálo se, jako by člověk, který se onoho červnového odpoledne vplížil do Basivůc a tak ohavným způsobem ukončil život dvou dospívajících sourozenců, byl nepolapitelný fantom. Pouhý stín, který zmizel stejně záhadně, jako se objevil. A o tom, že mohla mít dvojitá vražda skutečně nadpřirozené pozadí, se opravdu někteří lidé domnívali. Například Henry Johnson Brent, který roku 1868 vydal svou knihu s názvem Byl to duch? Spisovatel a krajinář, který v době vražd pobýval v blízkém okolí, často navštěvoval malebné louky a hluboké lesy, aby přenášel půvab těchto věmů na svá plátna. Jak vypráví ve své knize, onoho 12. června bylo velké horko a dusno. Měl toho dne v plánu vystoupat právě na onen kopec, kde se toho dne měli obě Joyceovic děti setkat se svým osudem. Avšak kvůli nadměrnému horku od tohoto plánu na naléhání svých sousedů upustil. Ačkoliv by se mohlo z titulu knihy na první pohled zdát, že Brent skutečně obvinuje ze zločinu jakousi nadpřirozenou entitu, duch v jeho knize zastává spíše roli pozorovatele a prostředníka, který autorovi pomáhá vyrovnat se s touto hrůznou tragédií, která se odehrála přímo v místech, která dosud takrát navštěvoval. Píše zde, cituji. Zatímco jsem stál naprosto nehybně a čekal, zda zaregistrovala můj apel, ona postava se pomalu odlepila o zdi, vyšla ze stínu a zastavila se přede mnou ani ne dvacet stop. Okamžitě jsem věděl, že je to někdo, koho jsem zde nikdy předtím nespatřil. Ve světle, aniž by mi ve výhledu bránil byt jen kousek zeleně, jsem i hned, jak se ten člověk zastavil, zvolal Mluvte, nebo budu střílet. V tu chvíli jsem si uvědomil, že jsem se rovněž zastavil. Postava ke mně ani jednou neotočila hlavu, ale zdálo se, že upírá pohled na východ, kde borovice lemovaly obzor na vražedném kopci. V této nečinné póze se trvala jen okamžik, Neboť se rychle v záblesku střelného prachu otočila jako na obrtlíku a jediným pohybem, jako když člověk vykročí ke zdi, zmizela. Podle tehdejšího spiritualistického učení bych si býval mohl domyslet, že ten duch je ve skutečnosti otec Izabely a Johna, který se zjevil proto, aby ukončil bolest a utrpení, jež živí stále pocitují vůči tomuto zločinu. Konec citace. Přestože byly Brentovi pohnutky při psaní jeho díla jistě zcela nezávadné, ve své době vzbudila tato kniha jisté podezření. Nebylo totiž žádným tajemstvím, že byl spisovatel v týdnu po vraždě spatřen několikrát v lese s malířským nožem a krátce se na něj také upírala pozornost vyšetřovatelů. V okamžiku, kdy se na pulty knihkupectví dostala publikace, byl to duch. Se tak zájem veřejnosti znovu stočil spisovatelovým směrem a mnozí lidé spekulovali, zda nebyl muž tragickými vraždami posedlý snad až přes příliš. Všeobecně se ale těšil pověsti slušného člověka a romantického umělce, jenž se zkrátka nechává až příliš často strhnout svými emocemi, a všechny podezřívavé hlasy tak postupně utichly. Ubíhaly týdny, měsíce a roky a nevyřešená vražda sourozenců Joyceových spočívala na poklidné čtvrti Roxbury v Bostonu jako temný stín. Zdálo se, že stejně jako v mnoha jiných podobných případech, nebude ani tentokrát učiněno spravedlnosti za dost a vrah unikne trestu. Ještě nějakou dobu psali noviny o jednom z nejstrašnějších a nejodpornějších zločinů, k nimž kdy v Nové Anglii došlo. Záhy je ale vystřídala aktuálnější a zajímavější témata či jiné případy vražd a osud Izabely a Johna Joyceových postupně upadal v zapomnění. Uplynulo celkem sedm let. Bylo léto roku 1872, když 64-letý muž jménem Franklin Evans navštívil v Northwoodu ve státě New Hampshire svou starší sestru Deboru Dejovou. Evans se narodil roku 1807 ve Strafordu v témže státě. Od mládí však vedl potulný způsob života a cestoval po celé Americe. Přestože byl tento vysoký, zavalitý muž s pověstí samorosta třikrát ženatý a vychoval dvě děti, většinu svého dospělého života prožil lelkováním bez koruny v kapse. Lidé jej popisovali jako příslušníka té početné skupiny flákačů, kteří jsou neustále na mizině a přesto se dokáží vždy nějak protlouci. Zkrátka výstředního a však neškodného povaleče. Potuloval se po novoanglickém venkově a vydělával si tím, že se přeživoval na svých dospělých dětech, takzvaně si půjčoval drobné částky od svých příbuzných a známých, či bezostyšně žádal o almužnu neznámé kolem jdoucí. To málo poctivých peněz, které si vydělal, získával tím, že dodával manchesterskému lékaři doktoru Hensnovi léčivé kořínky a byliny, které sbíral v lesích. Díky svému tuláckému životu tak Evans nenazbíral jen množství zužitkovatelných přírodnin, ale také hluboké znalosti o krajině, v níž se pohyboval a kde znal každý strom. Ač se tedy mnohým mohl jevit jako budiš k něčemu a příživník, Nelze mu upřít, že jeho pověst jakožto znalce přírodních léčiv jej předcházela a málo kdo se mu v této oblasti vyrovnal. Ani při této činnosti se však Evans nedokázal ubránit působení své z podstaty líné a nepoctivé povahy. Aby si přilepšil, tvrdíval lidem, že je homeopat a pod touto záštitou prodával dobrým důvěřivým spoluobčanům zcela nefunkční tinktury a směsi, které fungovaly na nejvýš tak jako placebo. Dokázal rovněž chytře využít tehdejšího celospolečenského náboženského zápalu, kdy vstoupil k adventistům, prohlásil se za služebníka Evangelia a jakožto potulnému kazateli se mu podařilo vymámit od svých nových bratří dostatek peněz na zajištění své obživy. Když byl ovšem zatčen za ilegální styk s prostitutkami, začali na něj jeho noví souvěrci nahlížet poněkud jinak a Evans byl z jejich řad rychle vyloučen. Tento incident ostatně nebyl jediným jeho střetem se zákonem. V různých obdobích byl obviněn z drobných krádeží, z pokusu o placení neobratně padělanými desetidolarovými bankovkami a, což byl jeho dosud zřejmě nejzávažnější přečin, ze záměru okrást bostonskou cestovní pojišťovnu o 1500 dolarů. Dosud se tedy Evans si jevil sice jako bezskrupulózní a ryze nečestný muž, jeho hříchy se ovšem dali stále ještě charakterizovat jako více či méně drobné podvody a pokusy o vlastní obohacení. To se ovšem mělo záhy změnit. Když se Evans objevil toho roku na farmě své sestry, obývali společně s manželi Dejovými dům ještě jejich ovdovělá dcera Susan Laverinová a vnučka Georgiana, řečená Georgie, které bylo v té době 13 let. Ačkoliv neměla prastříčka nijak zvlášť v lásce, respektovala jej a svým způsobem k němu vzhlížela jako k životu zkušenému, moudrému muži. Letní měsíce uplynuly jako voda a Evans se během této doby zdržoval nejčastěji tam, kde to měl nejraději, tedy v lesích. Poblíž Dejovy farmy se rozkládal vůbec největší lesní porost v hrabství, o rozloze více než 2000 akrů, kam se 64 letý muž vypravoval takřka každý den sbírat byliny či lovit ptáky a drobné lesní zvířectvo. Bylo pondělí 21. října večer, když se Evans vrátil po celodenním dni stráveném v lesích na farmu sdělil příbuzným, že nakladl několik pastí na koroptve a vyprávěl neteři o krásném zbarvení ptáků, které již chytil. Georgiana byla přirozeně zvědavá a začala prastrička prosit, aby ji vzal do lesa sebou, neb by se na ně také ráda podívala. Evans nejprve odmítal, ale nakonec sám Georgieně navrhl, aby se k němu následujícího dne připojila a sama se na vlastní oči přesvědčila, zda se přes noc nepodařilo nějakou tu pěknou koroptvičku chytit. Hned z rána se tedy dvojice vypravila do lesa, pasti však byly prázdné. Evans tedy ukázal neteři alespoň mechanismus, jak tyto jeho po vyrobené pastičky fungují. Georgienu tato nástražná zařízení zaujala. Souhlasila proto, že se s prastříčkem vypraví do lesa zkontrolovat pasti i o čtyři dny později. Evans ale nakonec dívce toho dne oznámil, že bude celý den pryč, neboť slíbil, že vypomůže sousedovi Danielu Hillovi. Poprosil tedy dívku, zda by nemohla zajít pasti zkontrolovat sama, že už dobře ví, jak fungují a v lese se vyzná. Krátce poté, co Evans odjel na Hillovu farmu, se tedy Georgie naoblékla, uvázala si kolem hlavy šátek a vypravila se do lesa. Domů se ovšem již nevrátila. Když se neobjevila do oběda, vypravil se ji hledat dědeček Sylvester Day, nenašel však v lese po děvčeti ani stopy. Vrátil se tedy zpět na farmu, kde oznámil Georgienino zmizení dívčině matce. Společně pak znovu zamířili do lesa. Prodírali se všemi méně schůdnými a zarostlými cestičkami a volali její jméno, avšak bezvýsledně. Do okamžiku, kdy paní Laverinová zahlédla na jedné z větví zachycený ceřin šátek. Opodál ležel na zemi také Georgienin hřebínek do vlasů. Skutečnost, že byl zlomen v půli a v jeho zubech zůstal zachycen pramen dívčiných vlasů, však nevěstila nic dobrého. Měkká zemina kolem tohoto místa byla hustě pokryta dvěma páry stop. Menších, dívčích a větších, evidentně mužských. Vyděšení příbuzní se tedy pustili hlouběji mezi stromy, ale ani zde nebylo po Georgieně ani stopy. Jakoby se na tom místě, kde ztratila hřebínek a šátek, doslova propadla do země. Tou dobou se na farmu vrátil Franklin Evans, Zvěsti o neteřině zmizení jej však nechali podivuhodně chladným. Když se za ním toho večera zastavil obchodník John Mead, který pro Evense obvykle zprostředkovával prodej jeho bylin, zarazilo jej, jak bestarostně se v této situaci chová. Mezitím byla za přispění všech sousedů a známých zahájena velká pátrací akce, během níž pročesávali desítky lidí po celé dva dny okolní lesy. Ani tehdy ale třináctiletou Georgienu nenalezli. Tou dobou se již začala ponenáhlu obracet pozornost právě k Franklinu Evansovi, bratru její babičky. Ukázalo se totiž, že v den dívčina zmizení na farmě Daniela Hilla vůbec nebyl a ten jej o žádnou pomoc nežádal. Ve skutečnosti Even se neviděl již déle než týden, o žádné domluvě tedy nemohlo být řeči. Další svědek, mladý muž jménem James Pender, navíc vypověděl, že zahlédl 64-letého muže, jak vchází do inkriminovaného lesa ráno kolem půl deváté, tedy nedlouho předtím, než zde zmizela také Georgiana. Muž navíc nebyl schopen podat v této věci, tedy kde se přesně onoho 25. října nacházel, přesvědčivé vysvětlení. Farmadejových se proto na několik dalších dní ocitla pod policejním dohledem, dokud se okresnímu šerifovi Henrymu Drůvovi nepodařilo získat na osobu Franklina Evense zatykač. Pakliže vyšetřovatelé předpokládali, že se muž mezi tím pokusí o útěk, čímž tvrdí svou vinu, velmi se zmýlili. Evans žil na farmě bezstarostně dál až do dne, kdy byl šerifem druhem zatčen a převezen k výslechu do jeho domu ve Straffordu. Během zatčení měl muž u sebe tobolku s penězi, tenkou knížku obscénního charakteru, láhev tvrdého alkoholu a obyčejný kapesní nůž s kostěnou střenkou. Ten zaujal policisty ze všeho nejvíce, jednak proto, že byl ostrý jako břitva a rovněž také potřísněný krví. Muž však dále trval na tom, že nemá nejmenší tušení o tom, co se s Georgienou mohlo stát. Poměrně snadno se však nechal zmást šerifovou lstí a na příslip, že se mu vůbec nic nestane, pokud se přizná, se muž rozhodl svou výpověď změnit. Uvedl, že ví, kde se dívka nachází, ale je živá a zdravá. Zalíbila se prý jistému farmáři jménem Webster z Kingstonu, který byl ochoten zaplatit slušnou částku peněz, staneli se Georgie na jeho nevěstou a uteče s ním. Prastrýc se tedy otevřeně přiznal k tomu, že mu třináctiletou dívku zkrátka prodal. Ačkoliv byl šerif Drew vůči této historce značně skeptický, nezbývalo mu, než ji prověřit. Neprodleně se tedy vypravil do Kingstonu, kde v součinnosti s místní policií velmi rychle zjistil, že celý Evansův příběh je od počátku smyšlený. Po návratu do věznice, kam byl muž převezen, tedy pokračoval ve výsleších, kdy se pokoušel zadrženého zlomit nejrůznějšími lákadly jako alkoholem či nabídkou emigrace do Kanady, pokud se rozhodne kápnout božskou. Evans dlouho vzdoroval. Nakonec však 31. října, tedy deset dní po Georgianině zmizení podlehl a přiznal, že ví, kde se nalézá dívčino tělo a šerifa na toto místo dovede toho dne tedy kráčela pochmurná skupina šerifových mužů za Franklinem Evansem Hvozdem, který byl i navzdory bílému dni tak temný, že bylo zapotřebí několika luceren. Jak se muži prodírali po úzkých zarostlých cestičkách, došli až na malou mítinu, ukrytou v té nejhlubší části lesa mezi hlubokými bažinami. Zde nasměroval Evans muže ke kořenům vyvráceného stromu, kde ukázal třesoucím se prstem na hromádku uschlého listí a tiše zašeptal: Tady je. Když šerif listí jemně odhrnul, spatřil v matném světle lucerny bledou tvář a již z části rozložené ostatky Georgieny Laverinové. Eben J. Parsley, jeden z místních vážených obyvatel, který se k policejní skupině na svou vlastní žádost připojil, byl pohledem na mrtvé tělo tak konsternován, že od něj nedokázal odtrhnout oči. Když se přiškrceným hlasem zeptal Evense, jak se probůh mohl dopustit tak ohavného krvavého činu, odvětil stárnoucí muž suše, že nad ním asi zkrátka v tu chvíli zvítězila jeho temná stránka. Zatímco policisté hlídali Evense na místě činu, Pan Parsley společně s dalším mužem rychle pospíchali do města pro místního lékaře Kejleba Hensna, který později mrtvolu ohledal. Když se jel rozstříhat potrhané dívčiny šaty a odhalit tak míru jejich zranění, rozlehl se lesem srdcervoucí v výkřik. Při pohledu na pozůstatky svého běsnění začal muž žadonit, aby jej šerif na místě zastřelil. Ten však jen nehnutě sledoval Hensnovo počínání. Dle podlitin na krku, vypoulených očí a vyplazeného jazyka usoudil lékař, že byla Georgie nazardoušena. Zároveň bylo její tělo odporným způsobem zohaveno nožem. Evans děvčeti rozřízl břicho, výmulí veškeré pohlavní orgány a odnesl je dál do lesa. Když se policisté později zadrženého muže ptali na motivaci jeho činů, Odpověděl, že se chtěl zdokonalit ve znalosti lidské anatomie, nebo by se mu takové poznatky mohly hodit v jeho praxi felčara. Zároveň však také přiznal, že dívku předtím znásilnil, nepěj silně fyzicky přitahovala již delší dobu a pasti na koroptve nakladl v lese čistě z toho důvodu, aby tam Georgienu vylákal. Na povrch dokonce vyplula informace, že se již dříve pokusil dívku v domě svést, ta se však prastřícovu naléhání ubránila a zůstalo tedy jen u nepříjemného fyzického obtěžování. Ačkoliv se s touto traumatizující zkušeností dívka později svěřila matce, nikdo proti Ivonsovu jednání nezakročil ani jej nevyzval, aby dům opustil. Muž se ostatně v následujících dnech choval příkladně a vůči Georgieně byl vlídný a zdvořilý. Nic tedy nenaznačovalo, že by měl své naléhání zopakovat. Přesto již v té době klíčil v jeho mysli vražedný plán, jak praneteř vylákat na opuštěné místo a naložit s ní tím nejstrašnějším možným způsobem. Když toho dne dívka mířila do lesa, aby zkontrolovala Evencovi pasti, nemohla tušit, že prastříc neodjel na hylovu farmu, ale ukrývá se na svahu s ideálním výhledem na Dejovic dům a přilehlé pastviny a čeká, až dívku zahlédne na cestě. Jakmile se objevila v jeho zorném poli, jal se ji zpovzdálí sledovat. Na obtížně schůdných lesních cestičkách, kde se musela vyhýbat spletitým kořenům a křovinám, ji Evans rychle dohnal a vrhl se na ní. Georgiana se začala zuřivě bránit, křičela a pokoušela se utéci. Síle staršího, mohutného muže však nedokázala vzdorovat. Zatímco si Evans bral to, po čem celou tu dobu tolik toužil, Snažila se dívka z jeho sevření vyprostit. Aby nemohl nikdo zaslechnout její křik, stiskl jí tedy muž pevně ruce kolem hrdla a zardou silí. Poté vytáhl nůž a pokračoval ve svých zvrácených představách tím, že Georgie Nino tělo rozřezal. Ve strachu, že by mohla být na místě napadení rychle objevena, pak odtáhl její tělo směrem k bažinám, kde jej ukryl do vykotlané jámy po vyvráceném stromu a přikryl je listím toho, že na místě, kde dívku přepadl, zůstal její šátek a hřebínek do vlasů, si rozrušený Evans vůbec nevšiml. Zatímco někteří muži asistovali při převozu Georgieni těla do obchodu pana Mída ve městě, Evans zůstal na místě činu, aby mohl dovést zbytek skupiny k odstraněným vnitřnostem. Zprvu váhavý muž nakonec nasměroval policisty k přibližně dva kilometry vzdálenému opuštěnému mlínu, kde zakopal svou hrůznou trofej pod jedním velkým kamenem. V té době se již zpráva o nálezu těla šířila po kraji rychlostí blesku a šerif Drew se v obavách, že by vrah mohl být linčován davem, rozhodl ukrýt ho až do zahájení soudního procesu ve svém domě. Soud, který měl rozhodnout o jeho dalším osudu, započal 3. února roku 1873, šlo však pouze o formální záležitost, o Evensově vině nebylo nejmenších pochyb. Když stanul před soudcem Charlesem Coxwellem Doem, zjevně si uvědomoval závažnost svého počínání i trest, který mu hrozí, neboť se v den, kdy měl být vynesen rozsudek, tedy v úterý 5. února, pokusil připravit o život. Když jej toho rána navštívil v jeho celé dozorce se sklenicí vody, nalezl Evense, která se pokouší oběsit našly, uvázané druhým koncem k háčku na šaty umístěnému na stěně. Muž se objevil právě včas, aby stihl obžalovaného z této improvizované smyčky vysvobodit. Většina veřejnosti se však domnívala, že šlo z Evensovy strany pouze o demonstrativní pokus a snahu obhájit se tvrzením o vlastní nepříčetnosti. Pokud tomu tak skutečně bylo, tato snaha se s úspěchem nesetkala. Navzdory pokusům obhájců vykreslit obžalovaného jako šílence, bylo vyšetřujícím psychiatrem obžaloby přesvědčivě prokázáno, že Evans si byl dokonale vědom okolností, za nich svou praneteř zabil. Poté, co byla porota povolána k poradě, trvalo jejím členům pouhou půl hodinu, než vynesli rozsudek o vině. Soudce pak obžalovaného za vraždu prvního stupně okamžitě odsoudil k trestu smrti oběšením, který měl být vykonán následujícího roku ve státní věznici. V doprovodu nejvyššího šerifa okresu Rockingham, J.W. Odlina, byl Evans převezen vlakem do státní věznice v Concordu, kde na něj již čekal dav 800 vzrušených diváků, kteří netoužili po ničem jiném, než zvráceného zabijáka spatřit na vlastní oči. Zpráva o vraždě Georgieny Laverinové silně rezonovala společností a od okamžiku, kdy byl Evans zatčen, se začaly množit spekulace o dalších vraždách, do nichž by mohl být vzhledem ke svým častým přesunům po spojených státech zapojen. Bostonský denník Evening Traveler dokonce vyslal svého novináře, aby se vydávaje za policejního komisaře pokusil vytáhnout z vězně co největší množství informací k jiným nevyřešeným případům. A sám zadržený muž se během jednoho z těchto rozhovorů skutečně přiznal, že Georgienina vražda nebyla jeho prvním ani jediným zločinem. Jeho vražedná kariéra prý započala již roku 1850, když žil se svou druhou ženou v Sejlemu ve státě Massachusetts. Krátce poté, co jej manželka opustila, navštívil v říjnu téhož roku město Derry v New Hampshire, když náhodně míjel dům rodiny Milsových. Otevřeným oknem pri Evans zahlédl, jak si uvnitř hraje přibližně pětiletá holčička. Vyhlížela však podle jeho slov velmi nemocně a čas od času hlasitě sténala protože byly dveře pootevřené, pronikl v nestřeženém okamžiku do domu a dívenku unesl. Ve své pozdější výpovědi uvedl, že to děvčátko stejně nevypadalo, že se dožije zítřejšího rána a protože jej posedla touha získat nové poznatky v oblasti lidské anatomie, rozhodl se pro tyto účely její tělo získat. Argumentace odborným zájmem byla mimochodem ústředním motivem celé Evansovy obžaloby jako by se jim snad dala posedlost zabíjením omluvit. Policisté však byli přesvědčeni, že mužova skutečná motivace měla daleko zvrácenější charakter. Jen sotva by jinak podroboval své oběti sexuálnímu násilí. Hnán svými temnými tužbami tedy odnesl pětiletou holčičku do lesa, kde ji zardousil. Když ji zvlékl, zjistil však, že trpí vrozenou deformitou páteře a má rovněž znetvořený jeden bok, což v něm dle jeho vlastních slov vyvolalo pocit viny a odradilo od dalších anatomických zkoumání. Přesto se neostýchal dívenku posmrtně znásilnit a mrtvolku pohřbít pod strouchnivělý pařes. Jak sám přiznal, po více než roce se prý pokoušel v témže lese ostatky nalézt, nicméně neúspěšně. Prohlásil tedy, že i kdyby se policisté snažili sebe víc, je pravděpodobné, že toto tělíčko již nikdy nikdo nenajde. O tom, co s ním Evans skutečně provedl, ostatně kolovaly jisté neověřené informace. Někteří lidé svého času tvrdili, že jistého doktora Lawrence ze státu Massachusetts kontaktoval v té době neznámý muž, který se mu pokusil pokoutně prodat dětskou kostru. Podobných morbidních historek se však mezi lidmi předávalo nespočet a pádné důkazy neexistovaly ani pro jedinou z nich. Toto Evansovo šokující přiznání nicméně zapůsobilo jako rozbuška. Muž se skutečně v té době prokazatelně pohyboval v Derry, s Milsovými se osobně znal a nacházel se tehdy dokonce v okruhu podezřelých. Nebyl tedy důvod pochybovat, že je jeho přiznání smyšlené. Záhadné zmizení pětileté holčičky ovšem nebylo jedinou podezřelou a neobjasněnou událostí, k níž v okolí v uplynulých letech došlo. Během onoho roku, kdy Evans čekal ve své celé na popravu, Jej navštívil mainský advokát E. F. Pillsbury, jenž se na žádost guvernéra státu New Hampshire přijel vyptat na vraždu mladé dívky, k níž došlo roku 1862 ve městě Strong, ležícím severozápadně od Augusty ve státě Maine. I zde se měl totiž Even s tou dobou chodou okolností nacházet. 14-letou N nebo také Lulu Libiovou, která byla právě na cestě do školy, kdo si vylákal do nedalekého lesa, kde ji znásilnil, podřízl jí hrdlo a mrtvolu ukryl pod hromadu zetlelého listí. Z této vraždy byl obviněn irský občan Lawrence Doyle, který později při čekání na soudní proces ve věznici zemřel. Pilsberry, který měl na starosti Doylovu obhajobu, byl přesvědčen, že jeho mandant byl uvězněn neprávem. Skutečný pachatel dál běhá na svobodě a není jim nikdo jiný než právě Franklin Evans. Dle jeho informací kázal muž toho času v augustě a Libiovi zapálení adventisté jej několikrát hostili ve svém domě. Což také potvrdila jedna vážená dáma z Augusty, která se s rodiči zavražděné dívky dobře znala. Pillsbury dále uvedl, že existují jisté aspekty zločinu, o nichž denní tisk své čtenáře nikdy neinformoval a které nadevší pochybnost ukazují na pana Evense jako na pachatele tohoto činu. Ten ovšem vinu na vraždě N. Libyové striktně vyloučil a odmítl k tomu cokoliv dalšího říci. Šerif Drů, který měl na svědomí Evansovo zatčení, se mezi tím pokoušel do detailů zmapovat mužů v pohyb v letech před vraždou Georgieny Laverinové. Díky spojení s adventisty zjistil, že v létě roku 1865 působil muž jako potulný kazatel v Bostonu, konkrétně ve čtvrti Roxbury, tedy s chodou okolností v místě, kde byli v té době v Basiho lesích zavražděni sourozenci Joyceovi. Evans nepopíral, že se zde toho léta nalézal a dokonce připustil, že se za účelem sběru léčivých bylin pohyboval v okolních lesích poměrně často. Když na něj Drew udeřil přímo a zmínili jména obou zavražděných dětí, byl sám překvapen vězňovou reakcí. Evans se sice přímo nepřiznal, prohlásil ovšem, že byl u toho, když byli ti dva zavražděni. Při blížším dotazování ze sebe pomalu vysoukal, že oba mladí byli pobodáni nožem. Ta dívka přidělala velký rozruch, o mnoho větší než ten hoch, neboť byla znásilněna. Na otázku, zda se tak stalo ještě předtím, než byla zavražděna či potom, odvětil vězení neochotně: Předtím, víc vám, pane druhé nepovím. Teď už jsem vám k tomu řekl všechno. Šerif se však nemínil vzdát a začal své otázky znovu směřovat na případ vraždy 14-leté N. Libiové ze Strong. I tentokrát Evans přiznal, že ví o nějaké holčičce, které tam v roce 61 nebo 62 někdo podřízl hrdlo. Kromě jistých náznaků, které šerifovi v rozhovoru poskytl, se však ani k této vraždě nepřiznal. Vodítek naznačujících, že Evans mohl být zapleten do dvojité vraždy v Roxbury, však bylo více. Reportér časopisu Traveler ku příkladu hovořil s jistou mladou dámou z Bostonu, která se v červnu roku 1865 nacházela na návštěvě u přátel v této čtvrti a vypravila se na procházku právě do onoho inkriminovaného lesa. Jak se tak procházela, vychutnávajíc příjemných ládek a svěží zeleň, Přepadli ji prý náhle divoce vyhlížející starší muž, který na ní vybafl, zdavle se rostou i skalníky. Žena zcela zaskočená tímto náhlým dotazem, při pohledu na mužovo příšerné vzezření a agresivní postoj, vykřikla z plných plic a dala se na ústup. Když jí novinář mezi jinými portréty ukázal také Evansovu podobenku, žena jej bez váhání identifikovala jako toho muže, který ji onehdy v basihole se tak vyděsil. Což ovšem ostatně pouze potvrdilo slova obviněného. Bylo však to, že se Evans pokaždé nacházel přímo nebo v bezprostřední blízkosti místa činu, kde se odehrála vražda mladé nedospělé dívky, pouhá náhoda? Veřejnost byla přesvědčena, že nikoliv. Informace, že by právě Evans mohl být zároveň také netvorem z Basivůc, vyvolala mezi čtenáři denního tisku učiněnou senzaci. Přestože byli někteří vyšetřovatelé vůči této možnosti značně skeptičtí, většina se přikláněla k názoru, že Franklin Evans rozhodně není prototypem jednorázového pachatele, nejbrž zkušeným sériovým vrahem, který má na svědomí všechny zločiny, v jejich souvislosti bylo jeho jméno v poslední době skloňováno. Za své nenázvuhodné a neuvěřitelné zločiny bude vyset jako pes, Hlásal titulek největších bostonských novin, které dále doporučovali čtenářům, aby se ti, kdož se chtějí zúčastnit popravy, přihlásili včas, aby si rezervovali svá místa, kterých nebude nazbyt. Jak se termín popravy neúprosně blížil, začal mít Evans živé sny a vize, o nichž se někteří novináři domnívali, že by mohli souviset s jeho vraždami. V bdělém stavu se však nalézal v poměrně příznivém rozpoložení a dokonce věřil, že mu bude trest na poslední chvíli zmírněn, případně že bude omilostněn. V rozhovoru se šerifem, který jej vcele navštívil, prohlásil, že patří k hrstce vyvolených, jejichž hříchy budou po smrti proměněny vecnosti a nemá se tedy čeho obávat. Ve svém písemném doznání se znovu přiznal k vraždě pětileté dcerky Milsových a své praneteře Georgiany Laverinové, jakožto k několika krádežím a podvodům. Odpovědnost za další vraždy ovšem převzít odmítl. Smrt své příbuzné se v tomto textu pokusil ospravedlnit tvrzením, že prostředí, v němž děvče žilo, bylo s výjimkou jeho sestry Debory a morální a nestřídmé. Sestřina manžela Silvestra Deje označil za hrubého opilce a dívčinu matku paní Laverinovou za ženu uvolněných mravů. Dále tvrdil, že dokonce i třináctiletá dívka bývala v domácnosti častokrát opilá, pronášela přísměrem k němu nevhodná oplzlá slova a dokonce se mu svěřila, že již měla intimní styk celkem se třemi mladíky. Dobrovolně se prý oddala i svému prastříci. Počase mu však začala vyhrožovat veřejným odhalením. Zároveň jej přistihla, jak se ve svém pokoji pokouší upravovat jednodolarové bankovky tak, aby na první pohled vypadaly jako desetidolarové. Když měla nyní dívka vůči Evansovi další trumf, ocitl se muž zcela v její moci. Zahnán do kouta se proto rozhodl Georgienu vylákat do lesa, zabít ji a těla se zbavit v nedaleké bažině. Závěrem svého doznání doplnil prozbu, aby bylo jeho tělo po vykonání exekuce odkoupeno anatomickým ústavem při Darmus Medical College, kde mělo být použito pro účely studia tamních mediků a peníze předány jeho synovi. Tato slova byla diktována přímo před zraky ředitele a vězeňského kaplana, kteří posléze muži jeho výpověď opětovně přečetli a Evans ji schválil a stvrdil svým podpisem. A to i přesto, že velká část toho, co odsouzený muž skutečně vypustil z úst, musela být pro svou hrubost a nadměrné množství vulgarismů přeformulována. Poslední noc svého života strávil Frank Evans v klidu. Usnul kolem půlnoci ve své cele, kde u jeho lůžka bděl páter Church z Providence. Kolem půl šesté ráno se vydatně nasnídal a vypil šálek čaje. Když se jej páter zeptal, zda chce na poslední chvíli učinit nějaké prohlášení, odpověděl muž, vyznal jsem se již ze všeho. Jestli tomu lidé nevěří, nemohu s tím nic udělat. Když se 17. února ráno přiblížila hodina jeho popravy, před zdmi věznice se již tísnil početný dav, který byl krátce před 11. hodinou dopoledne vpuštěn do budovy, kde byla v prostoru mezi strážnicí a celami postavena šibenice. Během několika minut bylo zaplněno i to sebe menší volné místečko. Někteří lidé stáli na schodech vedoucích k celám, jiní se tísnili kolem lešení. V jedenáct hodin prošel davem sám ředitel věznice, vedoucí even oděného v černém. Ten se pak za nesrozumitelného mumlání sám vyšplhal po dřevěných schodech koprátce. Ačkoliv se prý v okamžiku, kdy mu zřízenec svazoval ruce a nohy, tvářil celkem klidně a nevzrušeně, diváci, kteří stáli v bezprostřední blízkosti, později tvrdili, že se mu přece jen třásla kolena. Když Kat navlékl Evensovi kolem krku smyčku a přes hlavu mu přetáhl černou kápy, šerif Odlin přečetl rozsudek smrti a nohou se šlápl mechanismus propadla. Děsivý sériový vrah o jeho ščinech neměli jeho blízcí, ani státní orgány dlouhá léta vůbec tušení, se zhoupl na provaze v 11 hodin a 6 minut. Poté, co vězeňský lékař konstatoval, že od srdce přestalo být a je mrtev, bylo Evansovo tělo převezeno dle dohody do Darms Medical College, kde byla jeho kostra ještě po mnoho let uložena v Anatomickém muzeu při této univerzitě. V Basiho lese se ještě dlouhá léta po vraždě obou sourozenců vyskytovaly policejní hlídky, které měly veřejnosti dodat pocit bezpečí. Na místě, kde za tak odpudivých okolností zesnula Georgiana Laverinová, pak byla postavena pamětní mohyla, která měla připomínat její tragický osud. Zda měl tento muž na svědomí skutečně všechny dříve zmíněné vraždy, se asi nedozvíme a nechám to na vašem vlastním posouzení. Na každý pád asi není pochyb o tom, že Franklin Evans své přezdívce netvor bez sporu dostal. Závěrem tohoto příběhu vám chci moc poděkovat, že jste si na mě našli i teď v létě čas. Užívejte si krásně slunečných dnů a těším se, že se potkáme u dalšího případu z let dávno minulých zase příště.